namir.cz. Profesionální nářadí pro vaši zahradu. Také tady vrchol našich testovacích dnů. Dnes budeme testovat zahradní traktory. Proč tyhle ten test vůbec děláme? Chceme, aby všichni potenciální zákazníci a majitelé nových zahradních traktorů si určili přesně daný typ traktoru, který je vhodný na váš pozemek. To znamená, budeme zkoušet traktory jak v kopci, tak na rovině, jak ve vysoké trávě v extrému, tak i v nízké trávě. Budeme zkoušet i mulčování. Spoustu z vás, zákazníků, chce pouze mulčovat. Tak, abyste přesně věděli, jak ten váš určitý stroj tu funkci, kterou po něm chcete, jak ji dělá. Začínáme právě teď. Tady máme vysokou trávu, takže jdeme na to. Takže máme úspěšně za sebou první den, kde hlavní vrchol bylo testování zahradních traktorů. Víme, že jsme testovali ve vysoké trávě, kde by se běžně s traktorama sekat ani nemělo, ale chtěli jsme to vám zákazníkům ukázat. Testovali jsme i v nízké trávě, v kvalitní trávě, kde hlavně tam se pozná ta kvalita toho sečení na golfovém hřišti. Všechny traktory obstály, samozřejmě jsme tam nebrali mulčovací stroje. Takže na výsledek zahradních traktorů, testu zahradního traktoru, se podívejte právě teď. namir.cz Profesionální nářadí pro vaši zahradu.